Já vám přeju dobré odpoledne, takhle před Vánoci. Je vidět, že jako vánoční schon jako nám víc lidí vyhnal na YouTube, než prostě jsem jako do zasedačky, ale to vůbec nevadí, protože zase 30 lidí od mě je taky dobrý. A všichni další si to ještě potom určitě pustějí. Oni jsou online, to víme. 27 lidí. Parukářka je taky online, takže prostě jako to stejně časem bude tak, že tady budeme přednášet sami, si sem dáme nějaký karťáky, aby nám splnili publikum a všichni na to budete koukat někde přes internet. Přesně tak, takže to je naprosto v pořádku. A budeme to muset přednášet v jiném jazyce, protože ono nebude ani v Česku větší části. Že? Takže tohle je jedna z posledních opatření, které já dělám česky, od příštího roku dělám všechny anglicky, jsem se zavázal. Rusky můžeš ty, Lukáš. Já se zase pouštím jenom do věcí, které mám aspoň částečně. Ruština, to bych musel napřed si dát těch 500 gramů vodky a pak bych se mohl na 4 věty a teď by to skončilo. To by bylo hodně svěží. Dobře, dneska jsme si pro vás připravili 3 knihovny, které vám chceme ukázat, které jsou hodně používané v podstatě ve všech aplikacích. A u toho, jak se používají, tak jsme narazili na řadu míst, kde se třeba nepoužívají úplně optimálně, nebo kde se používají úplně blbě. Jo. Takže jsme se rozhodli vám ty knihovny tady jako představit na nějakých konkrétních příkladech a ukázat vám i nějaký ty jako antipříklady, respektive spíš jenom zmínit bez uvedení autorů a říct, jak se to má vyřešit správně, protože není cílem tady nikoho pranířovat. Takže první knihovnu, kterou ukážu já, je knihovna UP Tiles, takže ty jako dlaždice teď máme všude v Mobile First aplikacích, to je základní způsob, jak zobrazíte nějaký seznam. Takže se na ní podíváme podrobněji. Druhá knihovna, která byla na řadě, kterou představí tady jeden z našich senior evangelistů, Milan Martínek, tak je knihovna UP Charts. A třetí vrcholný bod programu bude tady Ondra Čapek, šéf vývoje frontendu v rámci frameworku, který představí knihovnu UP Rich Text. Takže mělo by nám to dohromady zabrat jako maximálně 2 hodiny, takže věřím, že jako do 6 budeme hotoví. Tak se do toho rovnou pustíme a pojďme se podívat na knihovnu Tiles. Klipat mi bude Milan, my nejsme úplně sehraný, takže mu budou se dávat pokyny. Tak začněme možná rovnou od základních příkladů jednoduchých seznam dlaždic. Já se stručně řeknu, k čemu ta knihovna je. Když potřebujete zobrazovat nějaké rekordy, tak je prostě několika desetiletá tradice v IT to zobrazovat formou nějaké tabulky. No, to už všichni víme a ten příběh o tom, že tabulka je mrtvá a proč tomu tak je, protože prostě na zařízení, který mají tenhle rozměr, prostě se vám z té tabulky stejně vejde jeden sloupec prostě a nic tam nevejde. A když si to dáte na šířku, tak se sice vejdou 3, zase se tam vejdou jenom 4 řádky, takže je to taky na prd. Tak to asi moc vysvětlovat nemusíme. No, takže tím nejběžnějším způsobem, který se používá, který opravdu jako funguje dobře ve světě dotykových zařízení, ve světě, kde jako každý zařízení má úplně jiný rozměr, je něco, čemu se říká dlaždice, tily, materiál design tomu říká karty, card. Takže je to prostě nějaký obdélníkový zobrazení rekordu a těch jako rekordů, který můžete zobrazit, můžou být opravdu jako velké množství. Dřív se hodně ty věci dělaly tak, že se stránkovaly po 25 řádcích, po nějakých takových věcích, ale když pak máte něco hledat prostě ve stránkované tabulce, tak je to upřímně řečeno nešikovný. Když to srovnáváte s tou prostou aplikací, kterou máte typu Excel, kde prostě máte bez problémů 5000 řádků nebo taky 10 000 řádků máte pod sebou a žádný jako zkoumání, jestli to je na stránce 3 nebo na stránce 327, nemusíte řešit, tak je to nepohodlný. A když chceme dělat jakože aplikace v U5, které tudíme jsou excelentní, ale jsou prostě to nejlepší uživatelské ovládání, jaký je, tak by bylo dobré, aby jsme uměli pracovat s podobnými množstvími záznamů, jako pracují ty prosté aplikace. No a ta knihovna U5 Tiles to skutečně umí, používá k tomu trik, kterému se říká virtualizace na frontendu, virtualizace říká kde čemu, tak tohle je virtualizace zobrazení. A ono to funguje tak, že ona vykresluje na obrazovce jenom ty řádky, které jsou zrovna vidět. Plus nějaký řádky před a nějaký řádky potom, aby měla připravenou rezervu, když jako pohnete scrollbarem, budete scrollovat. No, to znamená, když načtete do paměti 100 000 řádek, tak když je to tak, že se vám tady na obrazovku vejdou 3, tak jich bude v paměti vykreslených jako 3 plus 3 nahoru a 3 pod, to je default, to znamená, že dohromady 12. Jo. Takže to je relativně málo ze 100 000. No, a jak budete scrollovat, tak ty, který už zmizejí prostě, tak se zase z té paměti vyhážou a dají se tam jenom ty, které jako jsou zobrazený plus to pod. Jo.
Čili tohle je docela efektivní mechanismus, mimo jiného používá i UP Data Table, když ještě potřebujete tradiční zobrazení formou tabulky. A díky tomuhle triku jsme schopni i v rámci HTML stránky zobrazovat opravdu 100 000 záznamů, aniž by ta stránka jako taková se strašně zpomalila. Ono to není tak, že byste v HTML nemohli udělat tabulku, která má 100 000 řádků. Jako jde to, úplně bez problému takovou stránku uděláte. A když ji zkusíte vykreslit i na silným počítači v tom prohlížeči, tak to strašně dlouho trvá. A prostě celkově vám to sežere veškerou operační paměť, kterou máte a prostě kdo ví, jestli tím scrollbarem vůbec pohnete. No, a to už se nebojíme o mobilních zařízeních, které jsou přece jenom něco slabší a kde té paměti zdaleka není tolik. Takže přestože to technicky jde, tak prakticky je to nepoužitelné, když to uděláte takhle. Díky tomuhle triku, který jako Tailist používá, tak to ale obejdeme, uživatel ten nic nevidí, ten hejbe scrollbarem, scrollbar je dlouhý, kdyby tam bylo opravdu 100 000 řádků, ale no, v paměti se objevují jenom ty řádky, které jsou zrovna ve viewportu a které se zrovna vykreslují. No. Tak k tomuhle potřebujeme knihovnu Tiles. No. Taky z toho plyne, že tím pádem je efektivní tehdy, když těch řádků zobrazujete stovky, tisíce, desetitisíce. No. Že naopak, když jako potřebujete zobrazit jako na obrazovce 4 čtverečky, tak to neznamená, že na to musíte použít knihovnu Tile a prostě jako dokonce je to spíš ten antipattern, jako jak byste to dělat neměli. Já vám ukážu, jak to udělat s běžnou U5, vlastně tak, že ten obsah se renduje úplně stejně, to úplně stejná komponenta a přitom tam žádnou tu složitou logiku, která je okolo té virtualizace, to není moc málo JavaScriptu, to je spíš hodně JavaScriptu, tak do té aplikace vůbec nemusíte tahat, to bude se to chovat stejně a programovat se vám to bude taky stejně. No. Tak. Takže když se podíváme na ten Tilelist, tak on má úplně jednu základní klíčovou komponentu a ta se jmenuje list. Pojď, tady to je takový příklad, to se možná zobrazíme na celou stránku, aby jsme to viděli. To dělá. Zkusím refresh. Byl nějaký problém s komponentou, která zobrazuje ty zdrojové kódy, tak to vypadá, že tady trošku přetrval. Tak si vystačíme s tím, jak je zobrazená to. Tak zascrolluj prosím tě jenom tady tím jako tilistem. Vidíte, že tady těch jako dlaždic je opravdu hodně. Do toho exámpla spal asi 80. Když to kluci prvně viděli, když jsem ty příklady napsal, tak říkali, že jsem musel vykrást celou Wikipedii. Si vás ne, to jsou všechno moje fotky. Jo, prostě. A jako poskytl jsem dokumentaci práva zdarma pod licencí Creative Commons, takže jako je to v cajka, nikde jsme jako neporušili autorský práva. No. A zvolil jsem tady příklad jako na zvířátkách, protože oni mají jako dobré vlastnosti, že jsou přirozeně zatříděný v nějaký taxonomické hierarchii a tak, když jsem tomu ukazují různé hezké vlastnosti toho Tilelistu, ono to dobře vypadá, že jo? Protože většina programátorských příkladů má jednu základní společnou vlastnost, protože vypadají strašně hnusně. Tak já se snažím, aby ty příklady, které dělám já, tak jako jednak byly edukativní a za druhé ještě byly hezký, protože pak se na ně lidi mnohem radši podívají. Takže to je zobrazení Tilů, který jako tady máme úplně to nejjednodušší, který už funguje s tou virtualizací. A když se podíváme na to, jak je to udělané, tak tady je takový úplně základní schéma, jak to funguje. Ta klíčová komponenta se jmenuje U5 Tiles List. A to je komponenta, která se stará o to, že vám vykreslí ty čtverečky. Jako nějaký dořady, nějaký pod sebe, když se to chová responsivně, tak tam nastavujete rozmezí, jak ten čtvereček má být maximálně široký, jak má být minimálně široký, jestli to má preferovat to, že radši má udělat jako jich méně na řádek a větší, nebo víc na řádek a menší, když se tam vejdou podle těchto pravidel, všechny takovéhle vlastnosti. Takže této komponentě nastavíte tyhle ty propsy, dáte jí data, data jsou pole, ve kterým jsou objekty. A ta komponenta předpokládá, že co položka toho pole, to je objekt, který prostě přijde tomu jednomu listu a taky mu ho pošle, takže on potom jako se rendruje. A ten poslední důležitý parametr k tomu dáváte je propsat tile, do který si dáte svoji komponentu, která má ty data vykreslit. No, to znamená, není to tak, že by ten tilelist měl přednastavený 3 typy zobrazení toho, jak ten čtvereček vypadá a vždycky tam musela být fotka pod tím 3 řádky. Ten čtvereček si můžete vykreslit úplně jak chcete, můžete tam dát jakoukoliv komponentu, která vás napadne. No, za předpokladu, že se vám tam vejde a bude to vypadat dobře, tak jako tam není vůbec žádný omezení a tuhle tu komponentu toho, jak se to zobrazí, si vždycky musíte dodat sami. To znamená, ten tilelist out of box
žádný komponenty nevykresluje. Prostě když tam pošlete ty data, tak to vykreslí prázdný rámečky, ve kterých nic nebude, protože on očekává, že mu přes tu propsu tile pošlete nějakou vaší komponentu. Tato komponenta má jediný povinný rozhraní a to je propsa data, ve který očekává, že dostane ty data a pak se s nimi nějak poradí a vykreslí je na obrazovku. No, takže v jednoduchém příkladě, který si tady můžeme ukázat, když se k němu vrátíš tady nahoře, zobrazu prosím tě celý, potřeba dneska častějc, tak když se tady podíváme, tak tady máme tu komponentu tile. Jo, ona vypadá takhle jako, že je docela dlouhá, ale není, protože když to chcete udělat hezký, tak ono tam těch tagů jako na ty styly a tak je docela dost. Ale to je komponenta, která pod sebe tady vykreslí jako vykreslí tady fotku, potom vykreslí tady jakože jeden řádek, ve kterým je název zvířete, pod tím je latinský název, pod tím někde je to jeho taxonomické zatřídění a to je celý. Jo, ta komponenta má jenom render, nemá žádný speciální metody a očekává, že ty data dostane v té propse data, takže když se podíváte tady, tak je tam někde disprops data, jako tady chybička ještě prostě a tohle v tom druhém případu už upravená a tam jsou ty klíče, které v těch datech máte. Jo, takže tohle vám stačí, abyste udělali, abyste vykreslili základní tag list. A jedno, jestli tam těch dat pošlete 10 nebo 100 000, prostě bude se to chovat z hlediska rychlosti furt stejně. Samozřejmě je velký rozdíl, jestli načítáte ze serveru jako 10 položek nebo 100 000. No, to je jediný, který je tam omezený. Potom už to vlastní zobrazení nějak omezený není, protože ty data v paměti se drží čistě jenom ty data, nikoliv ty HTML komponenty, které jsou jako hodně heavy, tak ani není žádný problém takovýhle množství dat držet na klientovi v tom prohlížeči, jo, protože to jsou opravdu jenom čistý plain datový objekty, ve kterých není nic navíc, je tam prostě jenom ten text, který jste tam poslali. Tak. Když takto vypadá ta komponenta, podívejme se na to, jak se použije, tak tady to máte úplně jednoduchý jako komponentu example, která vyrendruje UPBRICS container, do toho vrazí komponentu list, tí řekne, že má jako tile použít pro zobrazení example tile, pošle tomu ty data, který dostala ze zbora, nás to, jak ty data tady načetla v tom příkladu, tady budeme rozebírat, ty by tam mohly být třeba vložený na tvrdo, ale protože to je asi 100 řádek, tak jsme je dali zvlášť a jsme tam takový loader, prostě proučili ty knihy, aby do všech těch příkladů si ty data načetli. To není vůbec teď podstatné. Řeknete tomu čtverečku, že bude 300 pixelů vysoký, minimálně 220 široký, maximálně 400 široký, mezi nimi bude 8 pixelů. Tomu čtverečku můžete nastavit elevation, jo, to bychom měli všichni znát z materiál designu, to znamená, že jako jak je zdvižený vlastně nad podložkou, takže jsme mu nastavili, že by default, respektive defaultní hodnota je, že bude 0 a když na něj najdete myší, tak na hover se to zvedne na 1, jo, že bude okolo něj border a můžete tomu tileu poslat ještě nějaký další speciální styly, když jako o to máte zájem a jsou tady nějaké další vlastnosti, které můžete nastavit, třeba jak bude pracovat s tím prostorem mezi těma tilama a podobně. No, je tam řada zobrazení, tak aby se grafici mohli vyřádit a prostě říct, jako, jestli jako má preferovat, když je tam hodně místa, tak jako jestli tile schromáždí radši na prostředku a nechá marginy okolo, anebo jestli ten white space rozdělí mezi ně, prostě tak, aby opravdu jste vystačili jenom tady z nastavení těch props a nemuseli se to nějak stylovat. No. Tady si můžete všimnout, že jako ten list je ještě obalený komponentou resize, je to z jednoho prostého důvodu. Ta virtualizace, aby věděla, který jako ty řádky jsou na obrazovce, tak ona si to musí vypočítat, který jako vyjdou. To znamená, že ona nemůže pracovat s nějakýma procentama a takovýma věcma. Ona prostě musí vědět, že tady je vysoký 300 pixelů, mám dohromady těch tilů prostě 100 000, na řádek se mi vyjdou 4, tak z toho vypočítáte, jako když ten scrollbar je v půlce, tak to je prostě řádek jako 50 627 až 50 731. Jo. Takže ona potřebuje mít pevnou výšku a šířku. Takže ty buď můžete zadat jako width a height, jo, ale to by nebylo moc responsivní. A nebo máme komponentu v U5, která se jmenuje resize a ta funguje tak, že svým children předá šířku a výšku. Ona sama se nastaví na maximum toho, do čeho se vejde. Takže když ten resize vrazíte do stránky, tak se dostane na 100% viewportu, na výšku i na šířku. Když to vrázíte do nějakého divu, který bude široký 400, vysoký 300, tak ten resize s tím podřízeným children pošle šířka 400, výška 300. Jo? Takže ona vlastně funguje jako takový metr, který změří prostor, jako do kterého je strčená a svým dětem to řekne, jak je to veliký. Jo? Když se ten prostor změní, tak ona ho znova změří a znova to svým dětem pošle. Takže díky tomu resizeu, to teda funguje pro všechny komponenty, to se nějak nesouvisí, prosím vás. Jo. To je obecný nástroj, kterým v U5 můžete řešit responsivitu, která je závislá opravdu na přesné velikosti jako díry, do které tu komponentu strkáte. No. Ještě podobně máme komponentu screen size, která zase je závislá na tom, jak veliký je to okno jako celek.
Jo? Takže ta řeší takový ty jako XS, S, M, L, XL, taky zase už znáte z jiných přednášek. Jo? A funguje úplně stejně. Tak. Takže to nám pošle, jak to má být vysoký, jak to má být široký a vymalováno tohle to už začne fungovat. No, takže vidíte, že to je relativně malá řádek kódu. Kdybychom tam tu komponentu nahoře zjednodušili a nám se tam prostě vypsali texty, tak se s tím celým vejdeme prostě do 20 řádek a bude nám to fungovat. No. Tak, takhle funguje ten resize, pokud mi voláme prosím tě dolů, takhle funguje ten příklad. Takže když to jako doplním, tak vidíte, že tady, aby jsme to zpřesnili, tak tady mezi to typicky vkládáme tu komponentu resize, ty příklady, kdybychom chtěli ten talis mít pevnou velikost, těch je jako relativně málo. Jo, můžete si to počítat v nějaký jiný komponentě třeba, můžou být samozřejmě, to je na vás, jakým způsobem to uděláte, ale typicky to vypadá takhle. A ten example tile, aby jako jsme dobře pracovali s tím, jak jsou ty styly prostě seskupení, aby vypadaly stejně, tak je ještě obalený komponentou, která se jmenuje UP Style Style, který se dostaneme za chvilku, tady bychom ji ani nepotřebovali, ale ona potom tomu dodává takové hezké vlastnosti, jako že se ty styly dají všechny vybírat a dá se nad tím udělat hromadná operace, že nad tím můžete zapnout drag and drop a dají se tím pádem sortit prostě přesouvání myší nebo tažením prstem. Tak tohle to vám ta komponenta zařídí a vy to nemusíte řešit tou vnitřku. Ten vnitřek se postará prostě o vykreslení dat, případně o to, že na nějaký tlačítka, odkazy zavolá nějakou další funkčnost, otevře model. Jo? Takže typicky ta struktura komponent, kterou budete mít, když použijete tilelist, tak bude vypadat takhle. Jo? Ale programujete tuhle, respektive programujete tuhle, v ní použijete tuhle komponentu a tato se stará o to, drží ty data, ta drží data ve stavu typicky, a programujete tuhle, ta žádný stav nemá, ta typicky naopak jako jenom zobrazuje ten příslušný chunk, ten konkrétní jako položku z pole, která to zobrazí. Pojďme dál. Jo. Ty data pak vypadají nějak takhle, to si v tom příkladu můžete nastudovat, prostě jako ten example tile potom vypadá, kdybyste mu to předali zvenku, tak on vlastně dostane ty data takhle, může dostat i nějaký další data, o kterých ví. Navíc jako další, co můžeme udělat, je, že tam nedáme přímo takhle tu komponentu, ale místo komponenty zavoláme funkci. Jo. Pardon, to mě jde. Tak umlčíme. Na to se podíváme potom v dalším příkladu, jak to funguje. Pojďme tady, ať se jako dostanou prostory ostatního, to je prostě, kdybyste nerozuměli ten zvířatům, jo, tak se připravuje fakt dobrý kurz biologie živočichů, tak doporučuju, tam se to všechno dozvíte, tak to jako s těma zvířatama je, co to je třída, co to je řád, co to je prostě čeleď a tak. No. Tak, takže v dalším příkladu tady mám předvedený, že ty tily to nemusí jenom čtverečky vedle sebe. No. Dají se použít i prostě na zobrazení jako takový tabulkovitý, takže je naprosto přípustný a správný, že uděláte tilelist, ve kterým ten tile zabírá celou šířku toho řádku. Je tam prostě jenom jeden. No. A je tady example, jak se to udělá. Ono na tom zase není nic složitýho. Vidíte, že prostě tomu stačí jako nezadávat vůbec žádný limity jako šířky toho tileu a on se tím pádem automaticky dostane na 100% jako jednoduchý jak facka. No. Pojďme se podívat na další příklad. Tohle už naráží trošku třeba na to, jak vlastně vypadají jako ty vaše kódy. To zobrazení toho, že použijete tilelist, protože potenciálně jsou tam stovky a tisíce řádků, jako je mnohdy dobrý, ale často se stane, že v té aplikaci potom tam není tisíce řádků, ale jich tam třeba jako 5 nebo 3 a prostě v těch je dohromady 10 čtverečků. A na druhé straně, když potom jako zobrazíte ty tisíce těch řádků a uděláte to opravdu komplexní, tak se může stát, že přitom, když tahnete jako tím scrollbarem, tak že se ty tady nestíhají vykreslovat. Protože přece jenom, když ty čtverečky už jsou přímo v tom HTML, v tom browseru jako připravený, tak při tom scrollu už je to v operačním systému pod tím a to je hodně rychlejší. Když jako je vykreslujete tím JavaScriptem a když jsou potřeba, tak hodně záleží na tom, jak je to složitý, jaký to má vlastnosti, jako co s tím všechno děláte. Může se stát, že třeba při tom tažení ty tady zmizejí, protože jste to udělali moc složitý a objeví se až po chvilce, když zastavíte. No. Tak tehdy jako přijde na řadu jako takový ani ne trik, ale jako ta možnost, když se podíváme do toho zdrojového kódu, zase tady je to vidět, jako, že když to ukážu prakticky, tak tady jsem udělal jednoduchý placeholder, to znamená, jak to scrolluje, tak ta zmizí a renderuje jsem to obyčejný čtvereček, který se stihne vyrenderovat vždycky. No, tak to je trik, jak si můžete pomoct, když jako ty data jsou složitý a prostě při tom jako scrollování by se vám to vykreslovalo pomalu. Dostaneme se do toho, jak to ještě použít líp. Ale jak se tohle to dělá? Jo.
Místo toho, abyste do toho tilu odkázali přímo tu komponentu, tak tam odkážete funkci a v té funkci si můžete naprogramovat jako to zobrazení, jak potřebujete. Ta funkce dostane jeden objekt, ten se jmenuje tile.info, ten má nějaký parametry, na ty se podíváme, a musí vracet React element nějaký, no, který jako ten tile list veme a prostě vykreslí ho do místa toho čtverečku. A tahle funkce se volá vždycky, když se volá render toho tile listu, ten se volá vždycky třeba, když scrolluje. No, takže jakmile prostě by mělo jít překreslení té komponenty, tak místo toho, aby se přímo překreslovala komponenta, tak se zavolá tato funkce. To znamená, kdykoliv pohnutím tile listem, tak se zavolá ten kód a v něm můžete prostě ošéfovat, co se stane. Jo? A můžete si tam s tím různě hrát. Takže první tupej příklad, že to použijeme pro ten placeholder na scrollování, tak jeden z parametrů, který na tom tile.info dostává, je parametr scrolling a ten je true, když se ten tile zhejbe. Jo? Takže ten čtvereček ví, že teď jsem v pohybu. Tak když bude i scrolling true, tak vyrenderuju opět Xbox, do kterého napíšu scrolling, a když ne, tak vyrenderuju ten můj tile. Jo, jednoduchý příklad. No ale proč jsem mluvil o tom, jako když je tam těch tilů málo. Ono se pak stane, že těch tilů máte třeba 5 opravdu jenom. A další hezkou vlastností toho virtualizovaného listu je, že vy můžete říct, ten scrollbar není na tom čtverečku toho listu, a že je propojený s čtverečkem celý stránky. Že pak scrollujete stránku a ono se technicky děje to, že ta stránka má nějaký header. Teď je tady prostor na té stránce jako pro ten list. Když by to bylo opravdu jako, že to je 10 000 zátků, tak se představíme strašně dlouhej. No. A tady je nějaký footer. Tady vedle toho, když si nakreslíme ten browser, tak teď tam máme header a máme tady kousek toho listu. No. Když propojím ten scrollbar do toho obrovského prostoru tady s tím oknem, tak teď tady mám dlouhý scrollbar, když s ním scrolluju, tak se stane co? Napřed bude tohleto nahoru, pak tam zůstane takhle přes celý ten tile list, nebo jenom takhle široký, a tenhle scrollbar bude ovládat to, jak se v něm vlastně vyměňují ty data, až se dostane až nakonec, a když to dojde až nakonec k tomu footeru, tak se tam nakonec vykreslí ten footer. No. Tohle je docela složitý chování, který si vůbec nemusíte starat, zapnete to jednou propsou. No, takže třeba fotogalerii chcete udělat, že? Prostě tam můžete mít tisíce fotek, prostě a jako vykreslovat se budou jenom ty na obrazovce a tohle všechno se vám to postará. No a co když tam budou 3? No. A ten footer bude třeba docela dlouhý. Tak tady budete mít 3 fotky. No. A když s tím scrollbarem tady takhle pohnu, tak ty 3 fotky tam budou furt, nikam se nehnou. No. Ale protože tam máme zapnutou tu funkci tady s tím scrolling, tak oni samozřejmě dostanou při tom renderu to scrolling sem a vykreslí se místo nich placeholder. No. Divný chování, jo. Tak co s tím? No. Tak máme další příklad. To obrazu pod tím. A ukažme tady zase ten jako render. No. No, tak si pomůžeme jednoduchým trikem, že tady můžeme dělat, co chceme, a jsme v té komponentě, která drží ty data. Tak se jednoduše zeptáme, kolik těch dat je. No. Tak když jich je méně než něco, já jsem tady řekl 100, tak prostě tu komponentu rovnou vykreslit, protože vím z dalších vlastností té úlohy, že v tom případě je to všechno na obrazovce, a když je víc, tak tam vykreslit ten placeholder. No. Takže vidíte, že na takovýhle jednoduchý trik vlastně se tohohle divného chování zbavíme a dělá to, co potřebujeme. No. Všimněte si ještě druhého triku, a tady je props a overscan row count. No. Já jsem říkal, že by default to vykresluje 3 řádky nad tím, 3 řádky pod tím. No. To může být užitečný, no. Ale někdy, zvlášť když ty komponenty jsou složitější, tak může být užitečný si jich připravit do zásoby víc. Jo. Takže když řekneme, že si jich má připravit do zásoby 100, tak teď to kreslí jako v tom našem příkladu 201 řádek, že se nám tam typicky do toho okýnka, který vyjde jeden řádek, tak jich nakreslí 100 předtím, 100 potom. Všechny má v tom hotelu připravený. Ty stovky ještě furt nejsou žádný problém. Když budete scrollovat, žádný placeholder v tenhle okamžik nepotřebujete, protože ty hotelové komponenty jsou rovnou připravený, tím pádem tady žádný blikání a další věci vůbec nebude docházet. Takže kombinací toho scrolling a overscan row countů můžete dosáhnout toho, že třeba do těch 100-200 řádek to všechno budete mít v paměti, všechno to budete mít vykreslený, takže to bez problémů můžete rovnou scrollovat a nemusíte dělat žádný triky. A když to přesáhnete, tak se to najednou začne chovat, tak je to bude ten scroll placeholder. A to jsme si hezky ukázali, jak se volá ta funkce render tile. Nazvat si můžete jakkoliv, ale doporučuji nazývat takhle.
a jaký věci tam můžete dělat. Dostáváte tam další parametry, jestli ten řádek je vidět, nebo ten tile je zrovna vidět, nebo není. Prostě jakou má pozici v rámci toho tile listu a prostě to všechno je v dokumentaci, jako i s příkladem, jak se to používá. Popojeď. Tak. A poslední na tomhle příkladu, co vám chci ukázat, je, že pro ty případy, kdy těch tilů je relativně málo, to ještě furt ty data, které máme jako v tom tile listu, tak vlastně jako si ten tile list ani nezaslouží. To je 80 100 řádek, prostě to furt je hodně malinko. Tak to můžete úplně stejného chování dosáhnout pomocí standardních U5 komponent. No. My máme hezkou komponentu, která se jmenuje U5 Bricks Card, ukaž to tady prostě dole. No. U5 Bricks Card, která implementuje kartu z materiál designu. To znamená, že to je pravouhlá oblast, která má elevation, prostě border style a nějaké věci, které jako typicky od toho tileu chceme, taky ten tile je pomocí této komponenty udělaný. No. Takže když ji použijete přímo a týhle komponentě jako children pošleme ten náš example tile, tak to bude vypadat úplně stejně. No. A nepotřebujeme na to celou knihovnu U5 list files, prostě která vám tam natáhne půl mega JavaScriptu. No. Na to, aby renderovala tisíce řádků, a budete renderovat 3. Tak to můžete dosáhnout tady tohodle. Na tom příkladu byl vidět ten single pohled, jo, nahoře. Vidíte, že tohle je po jednom řádku, nastavil jsem tam elevation, prostě to bychom tam mohli různě jako řešit. A když budete chtít udělat to, že jako těch čtverečků bude víc, tak to ukaž pod tím. Tak tady je příklad, jak uděláte tile list, ve kterým žádná knihovna U5 tiles není použitá. A je tam použitý co? Row a column. My máme responsivní chování, který umí zobrazovat čtverečky a umí je responsivně přerovnávat prostě podle toho, jak je široká obrazovka, to je normální standardní součástí U5. No. Takže když jenom obalíme prostě tady tu kartu jako řádkem a dáme tam sloupeček, který tady to už byste měli znát ten zápis, to znamená, že na XSu, typicky na mobilech, bude roztažený přes 12 sloupečků, na S taky ještě, na M bude přes 4, na L bude přes 4 a na XL bude přes 3, tak dosáhnu toho, že mám zase jako tady v řádku, všechny mám načtený zrendrovaný, prostě když změním velikost obrazovky, tak se mě budou přerovnávat. No, to je jednoduchý. A když těch věcí je málo a víte, že jich nebude víc, tak to dělejte prosím vás určitě takhle, než tím tilistem, protože ušetříte, bude to rychlejší. No, bude to efektivnější. Super, pojďme na další příklad, 10 minut a dávám to. Teď ten tilelist umí nějaké další věci, které typicky umí ty datové tabulky. Typicky, když máte ty stovky řádků nebo tisíce řádků, tak s nimi chcete dělat několik operací. Chcete je třídit, chcete v nich umět hledat, chcete je umět nějakým způsobem filtrovat, no, a ideálně je třeba umět jako nějak hromadně označit a prostě s tou hromadou těch označených udělat nějakou operaci. Tak tohle všechno vám ten tilelist připravuje out of box, abyste to mohli použít snadno. Navíc vám teda umožňuje jako si každou z těch věcí přetížit a udělat úplně po svým, jak vizuálně, tak z hlediska toho, jako jak se to ovládá. Dávám k tomu jenom tu infrastrukturu, jako té správy těch dat a potom ty virtualizace vykreslení těch dlaždic. Proto, abyste s tím pracovali takhle, tak už nevystačíme s tím jednoduchým listem, ale je tam komponenta, která se jmenuje U5 Tiles Controller. A to se stává ta vrchní komponenta, která drží data. No, ta má stav, respektive komponenta, která renderuje U5 Tiles Controller, tak to je ta komponenta, která typicky drží ty data ve svém stavu a na který se dělají veškeré změny s těma datama. A ona potom renderuje ten list controller, který renderuje do své oblasti jednotlivý toolbary, no, a renderuje do sebe ten list s těma jednotlivýma čtverečkama. A ty toolbary máte nějaký předpřipravený, ty můžete buď použít, anebo místo nich můžete se stejným klíčem zaregistrovat svoje, které dělají to samý. A nebo máte prostor tam přidávat těch toolbarů, kolik chcete. Dokonce je to navržený tak, že ty toolbary vůbec nemusí být součástí jako vizuálně toho kontroleru. To znamená, že toolbarem může být klidně tady nějaký plovoucí box, který je tady takhle úplně mimo a něco ovládá. A jako to bude zobrazený tady. Nemusíte si to představovat tak, že nutně je to pruh, který je zobrazený nad těma čtverečkama. No, to je defaultní chování, ale je to připravené na to, že když to v aplikaci chcete nějak jinak, tak si to můžete předělat a prostě bude to fungovat, čili nemusíte být v té hierarchii zařazení za sebou. No. Tak. Takže potom v těch examplech máte projití toho, co ty jednotlivý toolbary s tím rovnou dělají, tak si to pojďme ukázat. Nebudeme už to vysvětlovat detailně. Ukaž nám action bar, přesně. Jsme začneme od toho jako prvního zajímavého. Tak, na ten příklad. No. Tady máme už zobrazený dva toolbary. Ten první tomu říkáme infobar,
by se mohl nějak jinak, prostě přemýšleli jsme o různých názorech. On má dvě věci. On jako umí třídit a zobrazuje nějaký základní informace o tom tailu. Zase, každý ta komponenta má konfiguraci, takže si můžete prostě jako rozhodovat, který ty prvky tam budou, který nebudou. Navíc, když se podíváme do zdrojového kódu, podívejme se jako na celý zdroják, asi zase, na tohle nám stačí. Tak vidíte, že se to opravdu skládá do sebe. To znamená, to, že se zobrazí action bar, děláte tak, že do té komponenty list controller jako children vrazíte action bar a vrazíte tam infobar. Už by vám mělo být jasný, že když třeba chcete udělat to, že tam to třídění bude až od nějakého rozumného počtu, že když jsou tam 3, tak nemá smysl třídit, tak co udělám? Tak tadyhle ukládám chlupatý závorky, dám sem podmíněný render, if this props data length je menší než 20, tak prostě to tam vůbec nekresli, a když je větší než 20, tak to nakresli. No, zase strašně jednoduchý, jeden z důvodů, proč je to takhle udělaný, abyste snadno jako mohli rozhodovat, kdy a za jaký situace tam který ten toolbar bude vidět nebo nebude vidět. Jo. Tak, takže tady máme dva, prostě ten action bar, ten dělá to, že jako si tam můžete přidávat na to nějaký tlačítka, má v sobě implementované třídění. To třídění můžete využít, ten search box, a můžete si tam napsat vlastní funkci, která bude ty data prohledávat a podle toho je zobrazovat. Takže to je poměrně hodně používaná funkčnost. A má takovou featurku, jako když tam bez toolbaru je víc, tak oni by vám mohli tím obrazovce začít překážet, protože to zabere polovinu, tak ten action bar ještě umí ten prostor těch toolbarů celý zbalit nebo rozbalit. Dokonce si na začátku můžete říct, jestli začnete jako s tím, že jsou ty toolbary zabalený nebo rozbalený. No, takže teď už nám to tady jako vyhledává, zkus tady najít něco, co tady není vidět, prostě celá nevím, varan tam bude někde, ale. Jak? Varan. No vidíš, je tam varan, dva dokonce jsou tam, jo, prostě. Jo. Můžeme prostě tady třídit, tak jako, když budeš třídit varany podle názvu, tak to asi moc neuvidíme, tak tamhle vypni jako hledání. Tak a se třítě prostě nějak sestupně, asi by se tam objevilo něco na konci. No, želva, to vypadá, že by mohlo být poslední opravdu. Zase třídění je taky připravený, takže jako by default bere lokály, to znamená, když máte český zobrazení v U5 zapnutý, tak to třídí česky, když anglický, tak to třídí anglicky, a když ruský, tak rusky, nebo ukrajinský, tak ukrajinsky. No. Tak, takže to je action bar a vlastně ten infobar. Další bar, který je předpřipravený, je bulk action bar. To už využívá ty obalovací komponenty UPTile Style, protože tam má vlastnost, že se dá označovat. Označíme si tady Tigra, označíme si ještě paviána k němu. Vidíte, že vám tady naskočil bulk action bar, on má takovou vlastnost, že se zobrazí jenom tehdy, když prostě je něco vybraného. Můžete tady ten výběr jenom zobrazit. No, teď nám jsou jenom dva. Můžeme ho zase jako, oni zůstanou označený, ale prostě vidíte, teď mám všechny. Můžete si sem definovat hromadné akce, které se provedou s těma jako vybranýma zvířatama, prostě máme tady podrobat, nakrmit. On se to virtuálně blbě dělá, že jo? Takže když si ty příklady zkoušet, tak si puste konzoli a on vám to tam napíše, jako který zvíře zrovna drbe a který zrovna krmí, jako tam jejich seznam, ale nic víc to nedělá v tom examplu, ale myslím, že je jasný, jak se to používá. Tak to jsou hromadné akce, pojďme dál, co to umí. Filter bar, tak je hezká komponenta, když potřebujete ty data vybírat podle různých filtrů. Tak, tady máme funkci přidat filtr. Tahle komponenta je udělaná tak, že má dvě vlastně. Je ten vlastní toolbar a do toho si definujete filtrovací panel. Je tam nějaký defaultní, který si načte jako nějaký, pokusí se z těch dat analyzovat, co by tam tak mohlo být, a to vám tam přednastaví. Jo. Nepoužívá to žádnou umělou inteligenci, takže prostě to jako není moc sofistikovaný, obvykle si s tím nevystačíte. Takže v tomhle případě si typicky programujete tuto komponentu, ten dialog, který sem vložíte, a pomocí něj jako rozhodujete, podle čeho se bude filtrovat. Když tady něco vybereš, tak vyber třeba podle, jako třeba vyber tady třída savci. Nám to mělo vybrat jenom chlupatý zvířata, ještě tam přijde jeden, tak tam dej druh tygr. No, až nám to jednoho tygra. Tyhle dva filtry by fungovaly bez těch savců, ale prostě vidíte, že jako se tam ty filtry takhle přidávat, dají se jich vybírat. Je mezi nimi vždycky logický end, to znamená kolik jich zapnete, tolik jich bude použitých. No, když tam ten filter bar máme zapnutý, tak si ještě zkusme jednu věc, tady ještě hledat, jako co já vím, lev.
Všimněte si, že ty toolbary spolupracují, protože to hledání zase není nic jiného než filtr. A v případě, že tam ten filtr bar není, tak jako ho tam nepoužíváme, ale když ho tam detekuje, tak prostě toho začne přidávat to hledání jako další filtr a můžeme hledání zrušit i tím, že prostě tady na něj klikneme a tady ten text zmizí. No, když jsou ty komponenty dobře navržený, dobře spolu komunikují, tak jdou takovéhle věci dělat snadno. No. Tak, takže to byl filter bar. Jestli samozřejmě ten custom filter, ten tam myslím je někde ukázaný, nebo je to v dalším examplu, už to přesně nepamatuju, jak jsem to navrh. Jo, tak to bude v tomhle examplu dole, když se podíváme. Custom filter je 8. Jo, tak ve 8, tak tam je ještě prostě příklad, jak se udělá ten vlastní custom filter, už ho nebudeme tady probírat, protože bychom to nestihli. Podívejme se ještě teda na jako sorter bar, nějaký dobrý. Základní třídění máte už v tom infobaru. To třídí vždycky podle jedné položky. Když potřebujete třídit podle víc položek jako najednou, podle nějaký zestupně, v rámci toho sestupně, tak na to funguje tady řazení. A teď to dělá to, že prostě podle třídy to se řadí sestupně, potom v rámci toho podle názvu zestupně a mohli jsme tady přidávat další, takže to umí potom takhle jako postupně po sobě třídit. No a tím jsme asi vyčerpali, jo. Další příklad, který tam je ukázaný, je potom vlastní toolbar, jak si přidáte. To je tam mimochodem příklad, podle kterého si můžete i přeprogramovat libovolně z těch toolbarů, který jsem vám ukazoval. Jo, oni mají definovaný rozhraní, když uděláte vlastní komponentu, která přijme tohleto rozhraní a zaregistruje se pod stejným klíčem k tomu listu, tak bude fungovat jako action bar nebo jako infobar, bude dostávat stejné události, stejné informace jako ty defaultní a vy se podle toho můžete zachovat úplně libovolně, jak budete potřebovat. Tak a pak je tady příklad ještě udělaný na drag and drop, to si myslím, že je velmi hezká funkce, protože dělat HTML drag and drop není vůbec jednoduchá záležitost. A ten Tilelist vám to poskytuje out of box, takže je velmi snadný. Zase ta obalovací komponenta na sobě si může zapnout, že je draggable, tenhle okamžik může vzít Tigra a přehodit ho tady někam jako úplně jinam a on se tam zařadí. Když nám to nefunguje v tom velkém okně, vidíte, že se to přerovnalo. Samozřejmě nadřízený komponenty dostanou informaci o tom, že se změnilo pořadí, takže na to můžou zareagovat. Prostě jako, takže takovýhle docela komplexní UX chování prostě tady dostanete jako na 3 řádky do toho příkladu. No. A když vám nevyhovuje to zobrazení, třeba toho, jak se to vybírá, nebo jak se to tady jako přesouvá, že to nechcete mít tady vlevo nahoře takovou čtyřšipkou, ale že to prostě bude třeba celý ten tah bude draggable, jenom na něj klepnete, nebo to bude zobrazení prostředku, nebo co já vím, tak si můžete celý ten tah naprogramovat, je na to zase v dokumentaci popsaný návod, a může to vypadat úplně jinak, takže select najednou může být prostě tady nahoře, prostě checkbox, jako to má třeba jako iPhone a Androidu, různý takovýhle triky můžete udělat. Nic z tohohle, co tady vidíte v tom vizuálu, není tak, že by to nešlo úplně za custom implementaci. A poslední věc, která tam je potom je, jak vlastně pracovat s těma jako velkýma seznamama, takže celý netaháte dolů na toho klienta, to je docela důležitá funkce. No. Takže ten Tilelist umí udělat to, že si dočítá po částech ty data, dopředu mu akorát při prvním kolu musíte říct, kolik jich je, ale to dělají všechny komandy podle standardu by default, když jsou stránkované. Takže on si po částech dočítá ty data, jenom ty stránky, když přeskrolujete, tak ty, které jsou zrovna vidět. Prostě, když tam aplikujete nějaký filtr nebo tam aplikujete nějaký třídění, tak se to udělá kolečkem přes server, který vám vrátí nový dataset, který je přefiltrovaný a setříděný. Takže vlastně se stejnýma komponentama, stejnýma funkcemi najednou implementujete tu funkčnost tak, že na tom klientovi máte natažený jenom ty data, na který jste se koukali, nebo který jste si naprogramovali, že se na ně budete koukat, a všechno ostatní je na serveru a jenom tím scrollem prostě dynamicky třeba se dočítá to, co je potřeba. Zase infinite loading, to má třeba Facebook, že čtete příspěvky, prostě tak jako když dojdete na konec stránky, tak najednou vám přiskočí scrollbar a načtou se další, aniž byste na cokoliv klikali. Tak pomocí tohohle se to dá strašně snadno implementovat a použít. No, je to zase třeba používat s rozumem a vědět, na co se to dá použít, ale to by bylo na samostatnou přednášku, kterou teda stejně asi někdy uděláme. Tak tohle, přátelé, je Tilelist. Myslím si, že to je docela dobrá komponenta a doporučuji ty základní příklady, jak se vám je ukázal, věnujte tomu chvilku, přečtěte si to, vyzkoušejte si to, protože většina těch věcí, které třeba jsme našli v těch kodech, že děláte blbě, tak je tady ukázaná. Jako jak se to má dělat správně. Takže stačí jenom si tu dokumentaci pozorně prostudovat a zjistíte, jako, že se spousta věcí dá vyřešit snadno a elegantně a nemusíte na to dělat kostrbaté konstrukce, které vám potom evangelicky rámci certifikace má. Tak, předám slovo Milanovi a pojďme se na grafy.
Tak, další knihovnou dneska je knihovna UPS Chart, což je knihovna obalující existující knihovnu jménem Richard, s tím, že implementuje dva moduly. První modul, který se jmenuje Simple Chart a slouží vesměs výhradně k tomu, aby se používal v UPS stringu, výrazně zjednodušuje zápis těch grafů v UPS stringu a podobně. Druhým modulem je potom modul Chart, který vám dává volnou ruku při tvorbě vašich grafů, co potřebujete. Když se podívám za začátku na Simple Chart, tak součástí dokumentace je takový jednoduchý konfigurátor, díky tomu, že to Simple Chart, tak je to dost jako zjednodušené. A pomocí jenom nějakých přepínátek se můžete podívat, jak ten graf bude vypadat. I s tím, že v součástí toho konfigurátoru máte dole výsledný UPS string, který můžete použít. Asi někteří z vás vidí, že tohle není úplně UPS string, protože to používá tady ty složené závorky. Stačí si tady přepnout přepínač na UPS string a dostanete čistě ten UPS string, který pak můžete vložit kamkoliv do Bookitu nebo vašich aplikací. Co se týče Simple Chartu, tak je připravených několik základních grafů. Jeden z nich je teda linkový graf, kde si můžete zase konfigurátorem ještě popřepínat pár věcí, jako je třeba responsivita, jestli se ten graf roztáhne na celou obrazovku nebo se bude přizpůsobovat obrazovce. Případně si můžete přepnout, zda se má graf animovat. Všechny změny potom vidíte v tomto konfigurátoru naživo. Zase můžete si popřepínat, zapnout legendu, tooltip, když najíždíte nad grafem, a můžete si taky zobrazit souřadnice. Předposlední možností, co se týče lineového grafu, je způsob, jakým se ta křivka vykresluje. By default je nějaká monotonní vyhlazení, ale můžete si zvolit z dalších několika možností, které vychází z knihovny D3, což je nějaká podpůrná knihovna, nad kterou se všechny ty grafy vykreslují. Můžete si zvolit teda, lineární vykreslení, případně například třeba skokové vykreslení, takže se to bude vykreslovat skokově. Další poslední možností, co se dá nastavit zrovna linkovému grafu, tak je barevné schéma, to znamená, v jaké barvě ta linka bude. By default všechny barvy, které si můžete vybrat, tak jsou z material designu alias color schémata U5. To znamená, pokud znáte color schémata z U5, primary, success, tak vám to bude fungovat v rámci toho Simple Chartu. Ty charty jsou připravené pro vás zatím, co se týče Simple Chartu, zatím 4. Ve sloupcovém grafu nemá smysl řešit nějaké vyhlazování, takže tady v tomto případě ten typ nahradila vlastnost gradient, kde si můžete vybrat barevný přechod. Zase přepnutím můžete vybírat barevné přechody. A co se týče tom nějakého výsečového grafu, tak tomuhle se v tomto případě mění i způsob, jakým se předávají data, protože každá ta část toho grafu má nějaké vlastní barevné schéma, co znamená, že to barevné schéma musí být součástí těch dat. Malé omezení v tom, jak používat Simple Charts, je to, že ty data mají předefinovanou strukturu. Máte label, což je to, jak se ta daná hodnota jmenuje. Value, to je hodnota toho, co potřebujete zobrazit. A co se týče výsečového grafu, tak můžete říct, jakou má ještě další barvu. Zase ty data teda interaktivní nejsou, bohužel, ale minimálně se můžete podívat, jak to bude vypadat. Další možností je potom ty grafy, řekněme, naskládat na sebe. Když si otevřu tady seskládaný graf, který se skladuje ze sloupců, tak jedna z těch možností, co ještě můžete udělat, mimo to, že odpovídá zase nastavení barevného schématu v datech, tak změnila se hodnota values, klíče values, kde místo jednotlivé hodnoty, kterou potřebujete zobrazit, tak je v tomto případě pole, kde každá položka pole zobrazuje jakoby jeden ten sloupec. Grafy se dají vykreslit buď tak, že se v tomto případě že dají na sebe, to znamená nastakujou se, zase jednoduchým přepínačem můžete přepnout ty grafy, může se sloupečky vykreslí vedle sebe. Tak, tohle k takovému rychlému úvodu do Simple Chartu je vesměs všechno.
opravdu hodí se to. Ještě malé doplnil. Ano. My máme zdůraznil, že ty grafy jsou vykreslované pomocí SVG grafiky. To znamená, že jako jsou vektorový, díky tomu, že dělat ty animace, díky tomu taky vlastně na každém rozlišení vypadají optimálně. Je to věc, která ještě relativně nedávno nebyla možná, protože v těch prohlížečích to SVG nebylo skutečně výkonný, ale dneska to je naopak jedna z věcí, kterou preferujeme. Spousta grafiky, kterou jsme dřív dělali pixelově, včetně nějakých obrázků na pozadí a tak dneska zjistíte, že jako je řešená vektorově. Když se podíváte třeba na studii s příšerou CZ, tak to, že tam jako letí raketa, tak když děláte rysy, tak zjistíte, že se pod ní hejbou hvězdy a že prostě se přesouvají planety a tak. A to je všechno díky tomu, že to není nějaký JPEG, ale že to je vektorová grafika, respektive dokonce několik vektorů prostě poskládaných na sebe, který každý v rámci toho resizu žije vlastním životem. Jo. Tak to je zase jedna z technik, na kterou se někdy jako detailně podíváme, protože to nám dává obrovské možnosti z hlediska UXu, jako co můžeme dělat. A ty grafy jsou toho dobrým příkladem. Taky tím pádem není vlastně žádný velký omezení, jakože jakýkoliv graf nás napadne, když se rozhodneme, že o ní rozšíříme tu knihovnu, tak prostě o to snadno rozšíříme, že buď to podporuje ta knihovna Richardse pod tím, anebo to na bázi té SVG grafiky v rámci knihovny můžeme udělat sami. A teď taková jedna třeba přišla jako z Libry, je to v podstatě bar chart, ale který je zobrazený horizontálně, nikoli vertikálně a prostě ukazuje nějaký odchylky doleva doprava, tak tu knihovnu normálně rozšíříme, protože je užitečný spoustu jiných příkladů. Tím druhým modulem, který už vám dává větší trošku možnosti s těmi grafy pracovat, je modul chart, což je vesměs jenom obalení té knihovnice pod tím těch chartů, s tím, že tady už si ten graf opravdu skládáte z toho, co potřebujete. V tomto případě už nejste omezení datovou strukturou, nebo nemusíte data moc transformovat, stačí si prostě z těch dat vybrat, co potřebujete. Když tady zobrazím spodní graf a jeho zdrojový kód, tak vidíte, že v tomto případě ty data tahám ze dvou datových struktur a zobrazují si v jednom grafu. S tím souvisí to, že ty grafy můžou mít více os, to znamená, v tomto případě mám dvě osy y. Když se podívám ještě, jak se to zapisuje, tak nejdřív řeknu, jaký graf vůbec chci vykreslit, to znamená, v tomto případě chci vykreslit ten liniový graf. Řeknu, že chci vykreslit zároveň i mřížku. Můžu si nadefinovat jednotlivé osy, které chci na tom grafu vykreslit. V tomto případě říkám, že osa x si z datasetu bere to, co je pod klíčem year, to znamená nějaký rok. A protože ty datasety máme dva, tak říkám, že je bude kombinovat. A zároveň, pokud tam je něco duplicitního, tak se to použije jednou. Pak si nadefinuji dvě osy, y, jedna bude vlevo, druhá bude vpravo, s tím, že pokud definuji víc než jednu osu, tak si je musím pojmenovat, abych pak mohl říct, ke které ose se daná hodnota váže. Takže pokud si nadefinuji osu levou, tak data, které se vykreslují z datové struktury nominál, se budou promítat na levou osu, data, které se vykreslují z GDP, se budou promítat na pravou osu. Zase z datových struktur, kterou si můžu přidat zvlášť, můžu vybrat kterýkoliv datový klíč, který je potřeba a ty grafy se postarají o zbytek. Co se týče barev, zase můžu říct, že barva čáry je nějakým způsobem zelená. Tak, dalším příkladem, který dovolují ty UPET charts udělat, je propojit dva grafy nezávisle na sobě, nebo spíš závisle na sobě. Tím, že pracuji s jedním grafem, prohlížím si hodnoty jednoho grafu, tak se mi zároveň pomocí nějakého propojení ukazují i hodnoty z toho druhého grafu. Když si zobrazím zdrojový kód, celé to založené je jenom na tom, že oba grafy dostanou nějakým způsobem název té synchronizační vlastnosti. Pokud jeden nebo více grafů má synchronizační vlastnost, zobrazují se prostě propojeně. Přímo chart a zároveň UPET chart dovoluje taky vybrat si jenom určitou část toho datového setu. Pomocí komponenty brush si můžeme vybrat prostě jenom nějakou podčást datového setu. A ještě se s tím můžeme posouvat, když potřebujeme. Další možností, co vám Simple Chart nenabízí,
je stekovat nebo spojovat výsečové grafy, a sice opět tady je to zase jenom použitím toho, že použijeme vícekrát komponentu Py a jednotlivé záznamy uvnitř toho výsečového grafu pomocí komponenty cell označíme barvičkou, pokud potřebujeme. Opět všechny data se berou z toho, co je potřeba, takže data 1, data 2, datové sety můžou být prostě rozhozené napříč aplikací, můžete si je načíst z více zdrojů, pokud potřebujete. Jenom se doplnil to, že to ty jako simple charty nenabízí je z jednoho prostého důvodu, že ta datová struktura, kterou by šlo toho UP stringu zapsat, by byla tak strašně složitá, prostě zamořená, že by se muselo escapeovat to tak, že by to stejně nebylo použitelné. Takže pak už je mnohem lepší, když bychom takovouhle věc potřebovali někde běžně používat, jako pro, já nevím, zobrazení finančních výsledků z firma, tak si připravíme speciální komponentu, která ty vstupní data bude být vyloženě business prostě, a která v sobě bude renderovat tyhle ty grafy prostě jako tímhle způsobem, to tam bude naprogramovaný podle potřeby a pro ty uživatele už připravíme vlastně jakoby ne tu low-level grafovou komponentu, ale připravíme pro ně opravdu zobrazení prostě nějakých finančních výsledků prostě tady v 6 kroužcích okolo sebe. No, takhle nějak se to bude jmenovat a data to bude mít jednoduchý a vykreslí se to krásně, protože stejně by to nebyl schopný jako ten v rámci toho UP stringu někdo jako rozumně zkonstruovat ten UP string, tak by byl validní a fungoval. Takže tam ty simple charty jsou opravdu určený na jednoduchý použití, když potřebujete rychle vizualizovat data a když je to nějaký komplexnější, uděláme si komponenty dělat umíme, dělat rychle, dělat krásný, tak prostě tady na to matroš, že se to poskládá. Tak a za mě poslední příklad, pokud chcete ty grafy trošku víc poskládat, to znamená, nechcete použít jenom prostě čistě sloupcový graf nebo čistě výsečový graf, můžete použít Compose chart, což je nějaký složený graf a tam může opravdu čistě na vás, jestli použijete výsečový graf nebo sloupcový graf, můžete to všechno spojit dohromady. Stačí jenom použít správnou komponentu pro vykreslení toho daného, ten dané části, to znamená aria graf, případně linkový graf, můžete spojit dohromady a bude na to fungovat, bez toho byste museli dělat něco dalšího. Zároveň si tady můžete přidat i nějaké referenční body, kde můžete říct, že prostě od nějakého bodu dál to prochází zase jenom vizualizace nějakých struktur, co potřebujete. Tak jako ukázka u PyCharts je tohleto všechno, já předám slovo Ondrovi. Tak ahoj, já vám dneska představím knihovnu UP Rich Text a hned na začátek vlastně ukážu, proč knihovna UP Rich Text vlastně vznikla. Jo, doteďka jsme psali, nebo doteďka, než jsme začali používat tuto knihovnu, tak jsme chtěli třeba upravit takovýhle seznam odrážkový v UAFu, i třeba v Bookitu nebo v Kurskitu a tak dále. Tak jak jsme to chtěli upravit? Chtěli jsme tady dát upravit a vyskočilo na nás něco takového. No tak tady se to upravuje tímhle způsobem a díky knihovně UP Rich Text to můžeme upravovat takhle vlastně jednoduše. Přidávat věci, odebírat věci, upravovat mezery. Jo, a zase to zavřu a nemusím editovat žádný UP string. Takže ten UP string se tady s tím jako docela upozadí a to, co vlastně patří programátorům, tak zůstane programátorům a nemusí to teď taškovat. Takže tomu ta knihovna vznikla. Pro takovéhle úpravy vlastně inlineového obsahu, inline textu, inline komponent. Tak a dneska si představíme komponentu block a editor, jaký je mezi tím rozdíl. Ukážeme si editor input, jak vlastně pracujeme nebo jak můžeme takovéhle informace, respektive UP string a inline obsah vkládat i do formulářů a vlastně editovat nebo vkládat tyhle hodnoty do formulářů. Potom, jak jde pracovat s toolbarem samostatným, který může mít víc editorů na sobě. Mám tady ukázku, jak vytvořit editovatelnou komponentu, takže když máte nějakou svoji komponentu, chcete ji potom vložit třeba do Bookitu a v tom Bookitu, aby měla svůj editační režim, tak jak si takovou komponentu vytvořit jednoduše. A na závěr tady vám jenom se zmíním o pluginech, které do toho editoru jdou vložit a tím pádem si rozšiřujete jejich funkčnost. Tak, block a editor.
Nejdřív vznikl vejce nebo slepice. Nejdřív vznikl editor a ten vlastně edituje už nějakou hodnotu. Ale aby jsme tu hodnotu mohli potom někam uložit, tak potřebujeme komponentu, která ji prezentuje, tu hodnotu. Aby jsme měli všude rámečky s editorem. Takže máme komponentu block, která vlastně jenom zobrazuje nějaký obsah, inline obsah. Takže je to div, který interpretuje UP string. A pokud ten blok chci editovat, tak se mi zobrazí editor toho rich textu. Tato komponenta blok je vytvořena pouze nebo z větší míry pro používání v Bookitu a po případě v CrossKitu, když potřebujete editovat nějaké věci, nepotřebujete si vytvářet své vlastní editační komponenty, ale máte nějaký inline obsah. Takže si tam vložíte komponentu rich text block, tu můžete vložit buď prázdnou, nebo už předvyplněnou hodnotou. A ta komponenta rich text block, já ji tady nemám ukázanou jako demo, ale můžeme se na ní kouknout přímo na dokumentaci té komponenty, na jejím příkladu, kde vlastně tady mám komponentu nějaký blok a když bych si to vložil třeba do Bookitu nebo do nějaké aplikace, která má U5 Dynamic Component Content, tak ten se postará o to, že když na ní najdu, tak bude mít nějaký editační režim. Teď jsem si tady tu editaci tak nějak vytvořil a ten blok, který pod tím mám, tak se mi zobrazil v editačním módu. V editačním módu se mi zobrazil editor. Do editoru si můžu napsat jakýkoliv inline text, v případě udělat tučně kurzívou. A když to uložím, tak se mi zase zavře a ten blok zobrazí svoji interpretaci toho UP stringu, takže vlastně se jakoby zobrazí uložená ta hodnota. Takže je třeba zdůraznit, že to bylo konzistentní, tak ten rich text jako datovou strukturu používá UP string, taky se jiného by používal v rámci jako světa UP. Že to není HTML, není to žádná jako jiná složitá struktura, prostě je to čistý UP string se všema vlastnostmi, který ten UP string podporuje. Takže to je ten blok. Takže blok používá vlastně ke svému zobrazení ten editor. Můžeme upravovat. Editor má několik vlastností a nejzajímavější z nich, nebo ty, který z nich budete používat nejvíc, tak je vlastnost buttons, kdy definujete, jaké vlastně tlačítka, jaké funkčnosti má ten editor váš mít. Takže můžete mít na vaší aplikaci třeba na jedné stránce 3-4 editory a každému si můžete říct, nebo když si vytváříte modál a do něj si dáváte komponentu pro editaci, tak si můžete říct tomu editoru, jaký tlačítka má umožňovat tomu uživateli tam vyplňovat. Například tady může dělat uživatel pouze tučný slova, nebo kurzívou, nebo podtržený. Může to kombinovat samozřejmě. Takže takhle mu můžete vlastně nabídnout sadu editačních funkcí. Potom si můžete zadat výchozí hodnotu, to už jsem ukazoval, a má rich text editor možnost metody onChange, nebo vyvolává událost na změnu, kde si můžete upravovat různě ten state, v případě vracet zase zpátky, nasetovávat přes metodu setValue a tomu editoru, anebo si na editoru přímo můžete získat value, což je přímo ten UP string, který vlastně vám to vrátí, a vy na onChange si můžete i každý onChange třeba ukládat na server, což je neefektivní, ale můžete si přerenderovat tu svoji aplikaci a ukládat si někam výš do stavu vlastně těch vašich komponent aplikace. Tak, tenhle editor vlastně pracuje především s UP stringem, nebo jenom s UP stringem, ale máme i editor, který pracuje pouze s HTML strukturou, a ten tady jenom zmiňuji, je to UP rich text HTML editor, který vám vrací výsledek v HTML, můžete tam do něj zadávat HTML, a je to například proto, když chcete v nějaké aplikaci si generovat PDF, tak si tam vložíte HTML editor, protože v výstupu potřebujete nějaký HTML, který mu to PDF rozumí. Až bude umět PDF pracovat s UP stringem, tak to asi nebudeme potřebovat, ale to ještě si počkáme. Tak, tak to je teda editor a blok. Potom máme editor input. Zjistili jsme, že spousta formulářů nebo zadávání dat nějaký data, prostě, který potřebujeme uchovat, persistovat, tak už by byly dobrý, kdyby byly napsaný jakoby v UP stringu a bylo to nějaký inline data, jo, například kapitoly a tak dále. Takže když vytváříme knihu, tak si můžeme třeba zadat její popis a nemusíme to psát jakoby pomocí text array nebo nějakého UP string editoru, který má přímo kód knihovna, ale můžeme si tam zvolit do toho formuláře už rovnou
U5 string editor input, který díky tomu, že to je input, tak pracuje s formulářem, získává vlastně jeho události a posílá mu svoje rozhraní, nabízí mu svoje rozhraní, zaregistrovává se do toho formuláře. A já potom můžu používat teda obyčejný text. Já můžu psát, můžu používat text arrayu, jsou 5 formsů. A můžu si tady napsat například nějakou svou kapitolu, nebo prostě použít ten rich text a různě si ho obarvovat, zvětšovat písmo. A pokud takovýhle formulář uložím, tak to už je zase práce toho formuláře, který už funguje v U5 od začátku. Tak když odešlu formulář, tak on mi vrátí nějaký data. A ten vrací data vždycky klíč nebo název toho inputu a k tomu hodnotu toho inputu. Takže do name jsem napsal open session, do description jsem napsal, do text array jsem napsal vystoupení a chapter mi vrací celý U5 string, kde mám vlastně rozdělený, že jsou tady vlastně tadyhle ten U5 string, když potom vezmu, vložím do jakýkoliv komponenty, do jakýkoliv divu, tak se mi zobrazí to, co tady přesně vidím. Takovýhle text. To v zásadě drop-in replacement do textériu, protože skoro všude potřebujete udělat základní formátovaný text. Takže si představte třeba, já nevím, jako zadání aktivity, že? Tak dneska tam můžeme napsat prostě opravdu jenom čistý plain text, tady díky tomu to tam můžeme sformátovat odrážkama, naspat tam odkazy a udělat něco bold, tak to je v zásadě to, co potřebujeme, jako nic víc tam nemá smysl dávat do takovéhle oblasti. Ale taky tam můžeme využít jakoukoliv komponentu, která podporuje inline zobrazení, protože to je svět U5 a prostě i když tu komponentu předem neznáte, tak si ji dynamicky dočtete a bude to fungovat. No, tak tohle všechno je i ten rich text editor podporuje. Jinak jak se zapisuje takováto komponenta editor input, tak jelikož má input mixin a text input mixin, tak se zapisuje, má vlastně stejný propsy jako jakákoliv jiná formulářová komponenta, takže má name, label, placeholder, tak dále, value. To je to, co vlastně už znáte z těch formulářových prvků, takže tam při použití není potřeba nic jiného, žádný jiný know-how. Tak, další novinka vlastně teďkon, dneska vyšla verze 1.1.0 tohle rich textu, kde přibyla možnost pracovat jakoby s jedním toolbarem a mít na to navěšený několik editorů. Tohle, aby jsme docílili, tak jsme použili React Context a vlastně, když si zobrazíte jeden toolbar a několik editorů, tak ty editory potom mapujete na ten toolbar, to si ukážeme a potom to funguje tak, že když jsem v jednom editoru, tak upravuju pouze vlastně mám nastavení pro ten daný editor a když přejdu do jiného editoru, tak mám furt jeden toolbar, v tom editoru se mi nezobrazuje, zbytečně by mi tady blikali. Mám furt jeden toolbar a můžu tam měnit i jeho nastavení toho toolbaru, protože to je závislí na tom nastavení toho každého editoru zvlášť. Takže on tam posílá své nastavení, takže tady můžu jenom inline stylování dělat, nemůžu tam dávat žádný paragrafy jako tady nahoře. Tady zase v tomhle třetím můžu dělat jenom odstavce, v případě odrážky. A v posledním můžu dávat pouze linky nebo přidávat ikony z materiál designu třeba. Tak, jak tohle docílit? Tak toolbar jsem říkal, ten si můžeme vložit kamkoliv potřebujeme. Jediný co, my si potřebujeme zapamatovat jeho instanci toho toolbaru. To si ta aplikace může někam zapsat, klidně do globálního spaceu té aplikace. A potom jakýkoliv editor, který chcete použít, tak musí být obalen editor kontextem. Vlastně to můžete mít víc těch editorů. Musí to být obalený editor kontextem a ten musí mít zadanou propsu funkci getToolbar, který zadáte právě tu instanci toho toolbaru, na který chcete všechny ty editory směřovat. No a potom už kdekoliv v té aplikaci, tady to nemusí být přímý potomek toho editor kontextu, ale kdekoliv uvnitř zanořeným stromu můžete používat různé editory a ten editor vždycky bude pracovat s tím toolbarem, který je definován v tom editor kontextu. Takže pokud si toolbar dáte například do topu stránky a různě v té aplikaci budete používat ty editory, tak všechny editory budou používat ten jeden toolbar, který vlastně máte na té stránce jednou nahoře v topu. Children takhle toho kontextu může být jakýkoliv. Prostě to není nějak omezený, takže typicky ten příklad, jak Ondra říká, je, že tím editor kontextem obalíte někde vršek jako té hierarchie těch komponent a pak si všechny uložené editory budou kolat takhle. No tady funguje vlastně, že každému tomu editoru můžu nastavit tlačítka, můžu nastavit value, vlastně veškerý ty propsy toho editoru můžu nastavit jak tomu editoru, tím si to nejvíc přetížím,
nebo pro všechny editory, kdybych chtěl v tom kontextu nastavit nějaké nastavení, tak to můžu nastavit k tomu editor kontextu. Tam vlastně všechny své propsy, které mu jsou nastavený, tak on posílá do toho editoru a pokud ten editor nemá přetížený, tak používá ty propsy toho kontextu. Takže i tlačítka můžete nastavit jednou a budou fungovat všude. Jsme tady minule mluvili o tom, někdo zmiňoval, že připravujeme generaci 5 u 5 a že řadu těch feature, které do té generace 5 připravujeme, tak budeme ještě backportovat a objeví se postupně už v té generaci 4, abyste mohli začít rovnou používat. Tak to používání toho React kontextu prostě na tom toolbaru je z prvních takových příkladů. Proto vám dodáme i ty patterny, jak si takové komponenty můžete vytvářet sami a takové vlastnosti používat tak, abyste byli do budoucna jako dobře refaktorovatelní na úpis generace 5. Tak, potom, když máme ten rich text, tak by bylo super, kdyby ho uměli všechny komponenty, které chceme editovat, používat. Aby ho uměli používat, aby ho prostě používali, aby jsme to editovali s nás. Tak k tomu potřebujeme mít jednak U5 Common Editable Mixin, který musí splňovat komponenta, která má být v Dynamic Component Contentu editovatelná. Tak, to je první věc. Druhá věc, co je potřeba použít v renderu podmínku, jestli jsem v editačním módu, což mi říká vlastně právě ten Editable Mixin, jestli jsem v editačním módu, nebo jestli nejsem v editačním módu. Když v editačním módu nejsem, tak si vykreslím to, co vlastně tam má být vidět, takže tu svoji komponentu, tady zrovna nemám nic složitýho, vytvářím tady komponentu jenom rich text, což je div. Je to něco podobného, jako je ten blok. Je to jednoduchá komponenta a ten div vlastně má v sobě akorát tu věc, že renderuje U5 string a jeho editaci tady musím nějak vynutit, protože teď zrovna tu komponentu já nepoužívám v Dynamic Component Contentu, nepoužívám v Bookitu, kde mám prostě nějakou obsluhu, takže si to musím vynutit sám. Tak jsem si tady vynutil, že když dvakrát kliknu na ten div, tak se mi zapne editace, tedy Start Editation. To je zase metoda Editable Mixinu. Takže já tady dvakrát kliknu na div, tím pádem se mi stane to, že Editable Mixin zafunguje, zjistí, že má být editovatelný, protože se zaplo Start Editation a vyrendruje se mi tady tato druhá větev, která mi říká vyrendruj editor, dej mu do hodnoty ten UP string, vlastně, co jsem tady zobrazoval teďkon a až opustím ten editor, takže na on blur, tak mi zase ukončí editaci. Ulož si data, které tam přišly a ukončí tu editaci. Takže já tady mám tady například takovýhle smajlíka, píše tady. A jenom můžu tady něco ještě upravit inline. A opustím ten editor, tím pádem jsem vlastně udělal on blur a je to zeditovatelný. Momentálně si to pamatuje jenom ta moje komponenta, nemám tam nikde napojení na server, protože to už potom zase řeší ten Dynamic Component Content, který tohle to nastavuje, po případě to řeší ten Bookit, takže to už vlastně nemusíte řešit, kam se ty data ukládají. To už vyřeší nad tím. Tady jde jenom o tu editaci té komponenty. Takže takhle jednoduše se dá vytvořit editovatelná komponenta. A co ještě je potřeba vědět, že existuje metoda onBefore force and editation, která se dá přetížit a měla by vracet vlastně taky nějaký aktuální stav té komponenty. To se může stát například, že v tom Bookitu třeba jak máte to ukončit editaci nahoře, ukončit editaci, nebo potom máte tu v jednotlivých těch sekcích. Teď když přeskočím tu editaci, ukončování editace v jedné sekci, po případě když přeskočím tu ukončení editace v tom rich textu, v tom rich text bloku například, kterou si tam musíte sami stejně nějak vyřešit, protože ukončení editace si musí vyřešit sama ta komponenta, jak se bude ukončovat ta editace, tady v tom případě právě na ten on-blur, tak když se přeskočí všechny ty základní ukončování a ukončí se něco nahoře, něco velkého, například celý ten Dynamic Component Content, tak on potom vyšle té komponentě, že se ukončila a zeptá se na její aktuální stav, aby náhodou ten uživatel nepřišel o ty data, který už tam napsal a neukončil přímo tu komponentu, tak vyvolá tady tu metodu before force and editation a ta komponenta mu vrátí svůj aktuální data, který zrovna teď má prostě pozměněný a ty se uloží v tom DCC, v tom Dynamic Contentu. Takže to jsou všechny informace, které potřebujete k tomu, abyste udělali editovatelnou inline komponentu. Tak a poslední
sekci tady mám, a to jsou pluginy. Nahoře už jsme si ukazovali, že můžeme tam si zobrazovat různá tlačítka. Jo? To znamená ale, že my pouze definujeme tlačítka, který ten editor nám umožní používat a my si z nich můžeme vybrat a prostě formátovat ten text. Neznamená to, že žádný ostatní používat nemůžeme. A pluginy jsou vznikly protože všechny vlastně ty funkčnosti, každý jedno tlačítko je definovaný nějakým pluginem, nebo plugin definuje sadu tlačítek. A ten plugin vlastně si můžete napsat vy sami, například třeba do Bookitu se bude hodit nebo plugin na vytvoření go-to-page linku, která vlastně pracuje jenom s tím Bookitem. Nebo každá aplikace si může vytvořit plugin do toho editoru, která bude pracovat a vytvářet třeba linky jenom do té aplikace. V případě si vytvoří nějaký svůj plugin třeba na nahrávání obrázku a tak dále. Tak jak vytvořit plugin? Pro vytvoření pluginu je tady samostatná stránka, která se věnuje pouze tomu vytváření toho pluginu. Tu nebudu procházet celou, to je docela, není to úplně jednoduchý. Ale takový nějaký jednoduchý základní plugin, tady mám ukázaný, jak vytvořit bold plugin, takže zadá se name, type, že to je inline, potom je tady definice tlačítka, jak to tlačítko má vypadat, že má být, že to je bold, že má mít takovouhle ikonu, takovýhle label, takže když na to najednou tu činku, tak je tady nový bold, přesně to, co mám tady, když jsem tady v tom původním, na to Bčko, tak tady mám tučné, takže to se mi projevilo. Mám tady, musí tady být transformace vlastně toho, co převádím, takže když převádím do toho úpět stringu, z toho editoru ty itemy, tak já musím vědět, že se má zobrazovat strong, který má být bold. Po případě, když mám tak name B, tak name strong, tak name spa a tak dále, tak tyhle všechny věci se chovají tak, že jsou vlastně tuční. Takže když mi zvenku přijde v úpět stringu například Bčko, nebo strong, nebo span, který má styl font weight, tak on ví, ten editor, že vlastně přišel ten plugin a má se to chovat ten text uvnitř jako ten plugin. Takže to má být tučný. Tak a jsou dvě možnosti, jak ty pluginy vkládat potom do toho editoru. První možnost je taková, že ten plugin tam, všechny pluginy, co chci používat, tak tam vložím jako pole. Když je tam vložím jako pole, tak se přepíšou ty pluginy, co se používají standardně. Tam je nějakých, vlastně všechny, které jsou tady, tak se používají standardně. A když se tam vložím jenom dva, tak se mi použijou jenom ty moje dva. Žádný další. Můžu si sem vložit svůj nový plugin a potom tady ještě existuje úpět Rich Text Plugins, což je objekt, který obsahuje pod klíči jednotlivý ty pluginy. Zase seznam pluginů tady je odkázaný na to samostatná stránka, která ukazuje všechny ty pluginy, co v tom jsou. Takže já si můžu vybírat jenom, jaký pluginy chci, po případě si vytvářet nový. A pokud chci si vložit nebo aktualizovat pouze jeden plugin, který už tam existuje, a já si ho chci jenom přeupravit, aby mi fungoval jinak, než funguje standardně, tak je na to zvolená metoda jakoby objektu, kde vlastně ty pluginy jsou pod nějakým unikátním identifikátorem, pod nějakým klíčem. Tak já jsem tady za bold, který původně je definovaný jako bold, to je to prostě ta tučnost, tak jsem tam dosadil svůj nový plugin, kterýho jsem změnil především to, že se zobrazuje ikona jiná a jiný tooltip, jiný ten label. Takže tímhle s tím si změním jenom ten bold a všechny ostatní pluginy zůstanou, ty se tam zůstanou tak, jak jsou, funkčnosti zůstanou všechno. A tady budu mít vlastně čínku s novým boldem. Takže funguje to vlastně tak, jak původně fungoval ten bold. Fungují tam samozřejmě i klávesové zkratky v editoru, takže ctrl-b, jo, to má vedle, ctrl-b, na to ctrl-i, je to italic, jo. Ty klávesové zkratky jdou vypnout, takže zase ten uživatel na tom editoru si může ty klávesové zkratky vypnout, když nechce, aby tam byly používaný. Po případě jdou zase nastavit tady do toho pluginu, jaký vlastně ten plugin má mít používat klávesovou zkratku. Takže tyhle všechny věci jsou popsané v této knize. Tady ta stránka je jenom základ, který když nevíte, jak byste začali, co chcete přesně dělat, tak tady můžete kouknout taky zásadní věci. Ta stránka, tato knihovna, tato komponenta, ty komponenty umožňují. A odsaď potom můžete procházet komponenty, po případě návody, jak vlastně pracovat s pluginama, s transformacemi, s kontextem.
A to je asi z mojí stránky všechno k tomu rich textu. Super. Tak, máme nějaký dotazy? To další tím Tailsům. Jak jsem mluvil o tom resize, že se tomu dá dát místo pevný výšku čísky tohoto, tak ten zafunguje jenom v momentě, kdy se tam ukomponenta renduje. Neumí to až potom všechno. Nerozumím ještě přesně. Řekněme, že Tailsem chceme vyrendovat akordeon, který se renderuje, že ho pustí, ale potom jako potřebují víc místa, když se rozbalí. Tak jestli to v těch Tailsech jde tím resize tak udělat. Že by se jako měnila velikost toho tailu. Přesně tak. To teď není velikost tailu, je teď pevně, protože to sice teoreticky umíme, ale ono to celé jako dvojnásobně zpomaluje vykreslení. Takže teď jsme se rozhodli, že prostě tohle to nebudeme podporovat, protože no, prakticky, když si to představíš, jako, že si musíš vypočítat, jak bude celý ten seznam veliký, aby si správně nastavil toolbar, tak se to dělá tak, že si jednou všechny ty věci vyrendruješ nebo vypočítáš si tu jejich výšku jako nevizuálně, ale on není žádný způsob, jak zjistit jako výšku a číslo HTML elementu jiný, než že ho někde vyrobíš a zeptáš se toho prostoru, kam jsi ho vyrobil, jak bude velký. Jo. Takže jakoby i ten React Virtualize, na kterým je to založený, tohle to podporuje, má na to komponentu, ale ta komponenta vlastně funguje tak, že si všechny ty čtverečky vyrendruje do skrytého prostoru, změří si, jak jsou velký, tohle to sečte a z toho potom jakoby vytvoří ten list. Jo. Takže my plánujeme jednu věc, že uděláme ještě jakoby do té knihovny tile list jakoby jiný kontejner na ty tily, které jsou široký přes celý řádek, protože nejvíc je potřeba ta proměnlivá výška toho řádku tehdy, když to děláte v tom stylu ala tabulka, protože je rozumný třeba zobrazovat lavičky, kliknu na to, takhle se to rozbalí ta komponenta. Ale když bychom tímhle ještě zatížili tu komponentu, která umí skládat ty čtverečky vedle sebe a tak už by to byl takový chunk toho JavaScriptu, že by to bylo prostě pomalý. Jo. Takže připravíme to, že bude ještě nějaký simple list jako v tom, nebo něco takového, který naopak bude podporovat jenom jeden tile na řádku a bude podporovat jeho proměnlivou výšku. No to teď mluví to lazy load, ten jenom odhadne a potom pokaždý se rozbalí, tak se předělá. Umí, ale jako zase ta nepřesnost je taková, že prostě že my dělali jsme s tím řadu pokusů a zatím jsme zvolili jako tohle řešení. No, takže takhle teď je to samozřejmě věc názoru, ale prostě ten názor byl poměrně silný, že to vyrobíme teď takhle. Další dotaz? Dělali jste nějaké měření, ten tile-list, jak tím postupně nakládá data ze serveru. No. Tak od jakého počtu záznamů už se vyplatí to tahat po kouskách, aby jako je lepší načíst prostě 1000 řádků a neřešit nějaké. Ale je to jednoduchý, že jo? Jako v architektuře UAP jako říkáme, že maximální velikost stránky je 1000 řádků. Takže jako ty články, které můžeš načítat, jsou maximálně 1000. Jo. A pak jako to měření vlastně vůbec nezávisí na výkonu toho tile-listu, tam opravdu ten jako rozdíl není, protože ty si držíš v paměti opravdu pole objektu. Takže to je fakt režie serveru a to je o tom, jako kolikrát jako zavoláš prostě jako komand, který ti vrátí 1000 řádek. Jo. Takže když ty komandy jsou rychlé, tak jako technická režie je prostě někde na bázi jako stovek milisekund, tak si to s tomu můžeš snad dopočítat. No, že jako dopočítat komand prostě, teda jako zavolat komand rychlejší než za nějakých 200 milisekund v zásadě neumíme, protože to se žere režie sítě. Jo. V nějakým kontrolovaným prostředí možná jo, ale jako tohle je jako 150-200 milisekund je prostě dneska nějaká režie, která tam je. A takže z toho vyplývá, že když by si těch stránek načet víc, jak třeba prostě 10, tak už jsi jako na řádu 3 vteřiny plus a pak už je rozumnější to dělat po částech. Jo. Takže ještě i třeba 10 000 řádek se takovýmhle způsobem načíst dá. A nebo ještě jiná metoda. Normálně si stahni ty data jako binary. Jo. Neposílej to jako vlastně pole v JSONu z toho serveru, ale je to možné poslat normálně jako soubor, že jo, prostě. Ten se přenese jako stream, ten si na klientovi rozbalíš, prostě rozparsuješ do paměti a pak už zase můžeš použít klientský renderování. Tohle nemá změření. Ale se právě ptám, protože my jsme třeba zkoušeli 30 000 řádků a z toho serveru to šlo rychle. Jo. To bylo prostě jako tak vteřina. No, tak pak to rozkluskovávat nedávalo moc. No, tak pak ale opravdu ten tile-list jako v tomhle nemá žádný velký omezení. Jo. Jo, já si myslím, že jste neměřili jako neměřili, zatím přesně ne. No. A jako pak opravdu limitem se stane až paměť toho prohlížeče, takže se třeba myslet na ty mobily, kde to typicky jsou jenom gigabajty,
Ale jak říkám, ten objekt jako takový, protože to je plain JavaScript objekt, tak on té paměti nesežere o moc víc, než je vidět jako v těch písmenkách. Jo. Na rozdíl od těch HTML komponent, kde to je prostě jako o 3 řády. Jako když se pak koukáš, jak ten chrom takhle naskakuje prostě v té paměti, tak to je opravdu jako obrovský rozdíl. Já mám pak dotaz ještě na nějaký konkrétní typy grafů, ale to asi až skončí. No. To tady vlastně byla neřek, připravuje se nová verze, možná pustám o něj jako dokumentaci těch grafů, třeba to rovnou povíme. Teď někdy má vyjít, v lednu jsme říkali, že vyjde, že jo? Tak v přípravě vidíte, že jsou tady prostě jako celá řada dalších jako grafů, který vlastně připravujeme a který se releasenou. Ty jsi entuziast, takže ty se do téhle strany doma dostaneš, se tam můžeš mrknout. No, jestli tam náhodou není už odpověď na to, co potřebuješ, a když ne, tak jako, tak jak říkám, no, jako snažíme se, jakmile jako ta komponenta, která najde v konkrétním projektu, má schopnost být znovu použitelná, jakože třeba u té Libry to bylo na první pohled vidět, že takovýhle graf se hodí třeba Márovi na UCL na vyhodnocení výsledků a takový. Tak jsme řekli jasně, tu nebudeme dělat v Libře, tu prostě uděláme jako někde bokem a vrazíme ji tady do chartu. No, a rečáty to nepodporujou, tak prostě půjdeme o úroveň níž, jo, na ovládání SVG použijeme Gimbal D3, což už je dneska standard, jako to vlastně nahradilo jakoby standardní API, který je pro SVG, pro JavaScript browseru, který je pitomý, tak je nahrazený tadyhletou knihovnou, používají to všichni, tu to máme zaintegrovanou, takže na bázi té D3 bez problémů takovýhle graf vyrobíme. No. A tyhle ty vlastní grafy využívají taky nějaký prostředky těch charts, nebo to je úplně mimo? To přijde na to, jako to se nedá říct vůbec nic. Dá se to zkombinovat bez problémů, že z těch chartů použiješ třeba ten základní frame, prostě použiješ osy, použiješ legendu a do toho si vykreslíš jenom tu area toho grafu. A to si napíšeš sám. No, to samozřejmě možný je a je to rozumný, prostě nepsat to celý. No. Další dotaz? Na internetu něco máme? Nemáme. Tak, pokud žádný další dotaz není, tak vám děkuji za účast nejen na této Open Sessioni, ale na všech, kteří byli v tomto roku. Zachovejte nám přízeň v dalším roce. Další Open Session nás pravděpodobně čeká až někdy na začátku února, protože ten leden je takový jako hodně těžký přípravou kick-offu a prostě jako čeká nás tam řada jiných akcí. Takže se těšíme první týden v únoru pravděpodobně na další Open Sessionu. Na 95% její téma bude jako Petr Čichoň a vlastně asynchronní úlohy. Čili to bude zase tentokrát server-sideový téma, opět programátorský. Kdyby náhodou pěk nemohl, tak tam bude nějaký náhradní téma, ale jako s tímhletím můžete počítat buď na té příští nebo předpříští Open Sessioně. Doufám, že se nám zase podaří udržet kadence, že bude minimálně 1 měsíčně, lépe 2 měsíčně a neustále budou přenášet na internetu. Příští rok už vám budu přát Happy Holidays, abych byl jako korektní a tak, že jo, tak letos vám ještě můžu popřát šťastný a veselý Vánoce. Díky, mějte se.